Tady ukážu jednu takovou zajímavou věc. Tu základní desku. Je to starý Asus, kde to máme. Asi si tam trochu posvítíme. A7N8XE Deluxe, nebo možná bez Deluxe, nevím úplně jistě. Má to dvě síťovky, jednu stovkovou, jednu gigabitovou, překvapivě. A já to teď jako vypnu. Tady mám připojenou zvukovku. Jo. A teď z toho teda vyndám harddisk, aby mi to zbytečně nebootovalo, a vyndám z toho grafiku. Jestli se mi to podaří jednou rukou, to bude trošku challenge, ale jo, dobrý. Teď dobře poslouchejte. Tak zesílím zvuk, aby to bylo... System failed VDA test. System failed VDA test. System failed VDA test. No. Teď z toho vyndám veškerou ramku. Bude trošku problém to vypnout. Tak. Flákneme tam ramku zpátky. Říkám to tam dobře? Asi jo. Tak. Jednu grafičku. Tady je tma. System failed due to CPU overclocking. Aha. To je taky dobrá hláška ovšem. Teď by mě ale zajímalo, jak se dostanu do nějakého obrazu. Stihnu ještě harddisk. Ten je tam mimochodem přes SATA-Link čip. System completed power on self test. Computer now booting from operating system. Prostě ukecaná deska. No a teď už naběhne to starý Ubuntu. To už není až tak zajímavý.